Existuje vůbec nějaké správné číslo, které dokáže zaručit, že dvojice ve vztahu bude šťastná a spokojená? Kolik sexu je moc a kolik sexu je málo? Na to se mě dnes a denně ptají dvojice v mé koučovací praxi a my se na to dneska podíváme v našem Sex Café. Podle studie publikované v časopise psychosociálních a osobnostních věd postačí sex jedenkrát týdně, abyste byli ve vztahu šťastní a měli k sobě jako partneři blíž. Dle zmíněné studie to vypadá, že dvojice, které uvedly, že měly sex tak 4x nebo 5x týdně, nezaznamenaly dle hodnocení v dotaznících vyšší míru celkového štěstí ve vztahu, než ty dvojice, které si prostě užívaly řiči, a to zhruba 1x týdně. Amy Mulls, vědkyně z univerzity v Torontě a zároveň vedoucí studie, ve které byla zhodnocena data a fakta z dotazníků od 2400 dvojic, tedy párů, které spolu delší dobu fungují ve vztahu, k tomu dodává, že mít sex častěji než jednou týdně sice dle výsledků studie neposiluje míru intimního spojení, pocitu, že jste si ve vztahu víc blízcí a celkového pocitu štěstí ve vztahu, ale rozhodně to dle Amy Mulls není na škodu. Dokonce dodává, že dvojice, které se vzájemně zavázaly mít sex 1x denně, nevykazovaly dle této studie nějaký pocit přesycenosti nebo nadbytku sexu a ani nevykazovaly známky toho, že by se díky tomu chtěli sexuálním aktivitám vyhýbat. Protože je téma souladu potřeby sexu v partnerských vztazích velmi časté téma, které řeším jak se svými klienty, tak i s lidmi na kurzech, na těch jednopohlavních kurzech, kam většinou přichází buď to ženy nebo muži, rozhodla jsem se dnes s vámi udělat v naší plné verzi Sex Café takové cvičení na to porozumění svým hranicím a možnostem rozvoje sexuality i právě v oblasti souladu potřeb sexuální touhy. Ve smyslu toho, že byste mohli trošičku víc pochopit své partnery, jak se cítí, když mají sexu málo nebo hodně. To je první úkol, náš společný, který budeme v našem cvičení provádět. A druhý úkol nebo druhý cíl, který možná vyplyne z těch vašich myšlenek, které tam budete zkoušet prozkoumávat, tak ten druhý cíl je o tom, že byste si vyzkoušeli najít jiné cesty, jakými způsoby můžete sladit svoje sexuální potřeby ve vztahu, kdy jeden prostě má sexu víc a druhý méně. A to skutečně bývá velmi častá situace, zejména v dlouhodobějších vztazích. Cvičení, které jsem si pro vás tedy dnes připravila, najdete na našich stránkách www.sex-cafe.cz, kam se po registraci můžete na chviličku podívat i na celé tohle video zdarma. A pokud zjistíte, že naše činnost je bohulibá a chcete nás trochu podpořit, můžete za velmi symbolickou částku 99 korun získat k celému programu Sex Café přístup na 2 měsíce a sledovat nejenom všechna budoucí videa v průběhu následujících 2 měsíců, ale také celý archiv, kde jsou vlastně už skoro 20 hodin různých videí, různá cvičení, různé typy a triky a různé samozřejmě momenty i vědeckého bádání, které se promítají do toho, jak můžeme žít naše životy o něco lépe a jak můžeme být v sexu o něco šťastnější. Takže www.sex-cafe.cz, pokud s námi chcete pokračovat v cvičení, které jsem si pro vás dnes připravila na soulad potřeby sexu v partnerské dvojici. A pokud nechcete pokračovat, tak se s vámi opět ráda setkám příští týden ve čtvrtek v Sex Café.